balón na zadní tyč a je to první gól zápasu, trefuje se zelený a Sparta vede. Skóroval hlavou po rohu také s Českými Budějovicemi. Ale absolutně bez souboje, Aleši. Sadílek se sice k míči nedostal, ale k balónu se potom dostává Haraslín a Sparta dává druhý gól. A Haraslín tak pokračuje v tradici, že v každém soutěžním ročníku šance ligy za Spartu dal Slavii gól. Stranstok v první fázi udělal výborně, vystihl tuhle přihrávku, ale v zápětí si nerozuměl s Tomášem Holešem a jako na stříbrném podnose připravil balón Haraslínovi.